píčo, jestli mě propadám, vole. Se směj. Pojď to! Chce to nejsi vidět. Musíš na světlo. Bych tě viděl. Tady není nikde. Jo, tady jsi byl, dobře. No, teď budeš vidět, tady jsi vidět. Maršala není vůbec vidět. Bílý lano, kde je? Nevím. Nenechal to na druhé straně. Ne, v traktoru ho máš. Smíš, hele, víš, jak je to zapadnutý do píči. Vím, hodně. Ale ne do píči a do kaolínu. Do kaolínu. No, do kaolínu. Mám tam stroj, vole! Mrzk! Kam jde? Kde se otočí, aby tady byl. Tyhle víš, že mám takový známý? Ty krát. Co by se tady dělali? Toho jsme mi zavolali jako prvního, vole. No by to vytáhne, vole. Nebo jsi neměl se dát na ten traktor, vole. Cože? Jsi neměl se dát na ten traktor. Dobrý, pojď, Jardo, dobrý, pojď. Můžeš, pojď. Tyhle, to je nějaký mokrý, man. Dobrý, jsem na to. Oh. Ten Peťa, to je smolař, ty. No. Jo, tady já říkej mu. Jo. Tam tě natočil už trkolku, jak zapadlá. Natoč. To jsme ještě nevyfotili.